První březen se nese ve znamení meteorologického jara. Jarními tóny tak rozezněli žáci základní umělecké školy Artura Nikyše v Bučovicích, sál školy v úterý 7. března. Postupně se na pódiu představili hudebníci několika studijních oborů a svými výkony se tak snažili přivolat to druhé astronomické jaro, připadající na 20. března.